Ahoj, holky. Ahoj. Ahoj. Je, promiň, Bingy. Je, to nevadí, já jsem spadla. Oh, ahoj, holky. Jak se máte? No, jde to skvěle. Jo. No, tak to je super. Víte, že jsme už 4 roky spolu? Jo. Jsme v 5. třídě. Toto uteklo, co? Jo. Vy o tom asi nechcete mluvit, že ne? Ne. Po té době, co měla Lucy bouračku, tak to není ono, naše parta. Já vím. Je to těžké. Byli jsme s Lucy tým už od školky. Jo. Já, kdybych ztratila Pinky, tak bych to taky nevydržela. Jo, to je pravda. No. No jo. Zkusíme na to už zapomenout, že Lucy už není mezi náma. Jo, zkusíme na to zapomenout, ale stejně to budeme mít pořád ve vzpomínkách. No, nenecháme to už být a oslavíme to svoje, ježiši, 4. výročí oslavy, teda oslavy. Jo, chápu, co tím chceš říct. Tak jo, holky, pojďte sem. Mohli bychom to oslavit takhle, že bychom šli spolu na hřiště, do restaurace a tak dále, že bychom měli celý den pro sebe. Hele, zítra je sobota, tak bychom si to zítra mohli užít. Co říkáte? Dneska byste u mě mohli přespat, zítra bychom si užili super den, v sobotu byste u mě mohli možná i spát ještě, nebo u někoho jiného bychom spali a prostě užili bychom si to, no ne? Jo, to je super nápad. Jo, super. A co, kdybychom to udělali u mě? Ne, ne, to nebude správné. U mě je větší místo. Takže to uspořádáme u mě. Jasně? Tak jo, a mamka ti to dovolí? Zkusím se jí zeptat, ale ona bere tyhle věci dost vážně jako já, takže mi to určitě dovolí. Jo, super. Ježiši, promiň, Kiaro, já se ti strašně omlouvám. To nevadí. I tobě, Fialko, se strašně moc omlouvám. To vůbec nevadí. Je. Takže vy už slavíte? Jo. No nic, já už musím jít. Jo, tak ahoj. Ahoj. Oh, ahoj, Jacobe. Kudrlinko? Ano, co se děje zase? Půjde se mnou dneska do obchoďáku? Promiň, dnes nemám čas. Cože? Ty dnes nemáš čas? Tak můžeme jít do McDonaldu, užijeme si to spolu. Říkám, že nemám čas. Proč jsi na mě tak naštvaný? Já na tebe nejsem naštvaný, kudlinko. Jenom prostě dnes tady mám čas. To je drzost. Jacobe, vracil jsem. Teda pas. Jo, to teda. Co je? Mně přijde ty 4 roky, že si do Jacoba nějaký blázen. Cože? Holky, proč tady padáte? Já nevím. Do Jacoba a já? Blázen? Pff, to bych ani nebyla. Přiznej se. Jo, nám to můžeš říct. Přesně tak.
No dobře. Miluju Jacoba, ale nikomu to nesmíte říct. Jasný? Jasný. A kdy mu to řekneš? Cože, to si ze mě děláte srandu? Já mu to neřeknu. No super. Jo, takže dneska si zavoláme po škole. Jo, já vám holky zavolám, jestli ke mně můžete teda přespat, jo? Okidoki. Tak, ahoj. Už jdeme na hodinu, ne? Jasně, pojď, Kláro. Jasně, pojďte holky. Jo, jdeme. U Jacoba a kudrlinky. Jacobe, proč na mě nemáš čas? Já na tebe čas prostě nemám. Mám svoje věci. To musíš pochopit. Tohle já pochopit? Tak to ne. Tohle já nepochopím, ty tvoje věcičky, co máš. A co dneska vlastně máš? Nic. Ale chci ti jenom něco říct. Tak povídej. Chci s tebou jít nakupovat? Jestli ano, tak mi to řekni. Ne, chci s tebou rozvíst. Rozvíst. Takhle. Cože? Cože? To, Jacobe, to nemyslíš vážně, ne? Ty se mnou chceš rozvíst? Cože? Ano, už jsem na tom trval ty 4 roky. Ale ty jsi byla...